Tak navštívili jsme účastnici našeho kurzu Máš potenciál, Markétu Frelichovou, a poprosili jsme ji, aby se s náma podělila, co jí přinesl náš kurz. Můžete se nějakým způsobem představit trošku? Takže dobrý den, děkuji. Já se jmenuji Markéta Frelichová, teď bydlím v Prostějově. Ty první 3 videa mě hodně oslovily, no a to bylo nějak před prázdninama a to jsem teda hodně přemýšlela, protože dovolený, jestli teda do toho jít nebo nejít. Co vás nakonec přimělo, nebo co přivážilo to k tomu, že jste si řekla ano? Já vždycky, jak přijde něco od vás, tak to jako hnedka hltám, jo? Takže to je prostě jako v prvé řadě. A jak to hodnotíte dneska? Nelitujete to? Já nelituju, protože já už jenom, když jsem se dívala, tak ano, cena, tak jako je to tak, jak bych řekla, je to přijatelná cena. To, kolik to stojí a že to, co to člověku dá, tak si myslím, že to mnohem víc. To, když jsem se vlastně rozhodla, úplně tak jakoby, co mě nahlodávalo, tak bylo, když jsem si dělala ten test. Jak tam byly ty 3 videa, tak tam byl ten test. A ten teda se sedl úplně jak hrnec na zadek. A říkám, tak to si myslím, že to bude dobrý. Jako, jo. Tak myslím si, že to má co do sebe, že fakt jako člověk, jak to potom používá a může se k tomu kdykoliv vrátit, což je úplně úžasný. Jo. To, u některých třeba těch kurzů to třeba nejde, ale tady je dobrý to, že vlastně si to uděláte, můžete si to dělat několikrát, že jo, a když něco, tak prostě napíšete a vy odepíšete, anebo prostě tam si to přečtou zase lidi dál a je to úplně úžasný, jo, že používala jste hned to, co jste je hned všecko, jak to hned, tak to hned aplikuju. Dá se říct, že okamžitě. A co se děje, když to aplikujete? No to je krásná odezva, protože to cítíte úplně a vidíte, jak to funguje. Je to úplně krásné. A cítíte třeba i za ten krátký čas toho tréninku, že se změnily vztahy, ať už třeba v práci nebo doma? Doma určitě. Že jako v rodině, co jsem si to vyzkoušela. Já jsem mi to dala na přečtení, měla jsem už vytipovaný a oni se z toho vybrali, co jsou. A sedělo to. Na 100%, jako nebylo to někdy boukem. Mě by třeba zajímalo, co to přineslo konkrétně vám, jako vaší osobnosti, jestli jste třeba víc pochopila věci. Pochopila a hlavně vnitřně, tak jako cítím takový vzrůst, jo. Takový, to se nedá popsat, to je takový jiný, to zase nedá, to je takový spokojenost, takový příjemný pocit z toho a jako mám radost z toho, že jsou někde zase výš. Já se zeptám, a doporučila byste program Máš potenciál? Jo, určitě. A tady je ta praxe, jako to je totiž to nejdůležitější, že jo, jako teorie, to je jako hezký, ale ta praxe je nejdůležitější. A přesně jak říkáte tam, že jsou vlastně 4 typy. Ty to jsou tak jednoduše řečený, ale jako když já jsem se tam naučila nějaký sangvinik, melancholik, flegmatik, cholerik a tohle. A teď prostě tady ty věci k tomu, tak prostě mě to nedával mozek, jo, a tady je to prostě úplně jednoduše daný a automaticky hnedka, jo, to víte, kam to máte jako ty lidi zařadit, jo.